Jmenuji se Lada Tomečková, jsem oděvní designérka a pracuji jako kreativní ředitelka značky Lada Vyvělová. V oboru pracuji přes 20 let a módní průmysl jsem si vybrala, protože jako výtvarníka pro mne oděv jako forma užitého umění představuje způsob, jak mohu dalekosáhle ovlivnit své okolí. Pokud bych měla dát nějakou radu ženám, které se chtějí realizovat v módním průmyslu, tak byla by to zřejmě rada nebo pobídka k upřímnosti vůči sobě, vůči svým vlastním osobním zásadám a principům, upřímnost vůči vlastnímu rukopisu, ale taky upřímnost vůči klientům a přírodě, která nám poskytuje zdroje pro textilní oděvní materiály. Moje cesta za udržitelnou módou vedla spojením s nanotechnologiemi, protože nanotechnologie, přestože jsou poměrně nový obor, tak je to technologie, ve které Česká republika je velice silným hráčem, a spojení minimalistického, perfektního designu a inovativních technologií, které přináší nový komfort a novou kvalitu do odívání, mi připadá jako smysluplná a je to ideální cesta, jak redukovat spotřebu. Veškerá výroba, kterou my provádíme, se realizuje u nás v České republice, máme ji celou kontrolovanou. Díky tomu jsme také hrdými držiteli certifikátu OEKO-TEX, která stvrzuje náš zodpovědný přístup k práci v tomto oboru, a zároveň jsme členy České asociace nanotechnologického průmyslu, která nám otevírá dveře k těm nejnovějším technologickým možnostem.